Ale říkal jste, za normalizace už byla podle mě taková mírná socialistická cenzura, nakonec jako dneska. A pak jste pokračoval o pár vět dál. V dnešní havlovské levicové éře je to mnohem lepší. Článek vám jenom zcenzurují a jinak vám dají pokoj. No, je to pravda, je to pravda. A dneska je cenzura? No tak když já teda s tím tento zkušenost mám, kdykoliv jsem něco napsal o něžné revoluci nebo o Havlově, tak to vždycky zcenzurovali. Když jsem tam napsal to, co si myslím, o čem jsem přesvědčený. Jste se dopustil politického prohlášení v podstatě. Ne, tak se mi na to ptali, tak jsem řekl, co si o to myslím. No. Co si myslíte o revoluci? No nic, pořád nikdo nechce slyšet, že to vlastně byla Gorbačovova záležitost, že iniciovaná KGB, StB. A je to přesně jasný, Zivčák, že jo, jejich člen to vlastně celý vyprovokoval. Estebáci přivede studenty do národní třídu, že jo. Takhle to vidím já, jinak to nemá vůbec logiku. Že? A je to, já myslím, že to bylo v pořádku, aspoň to proběhlo všechno hladce. Oni chtějí udělat pěrestrojku, vidíte, to celá garnitura první politická vůbec s kapitalismem nepočítala. Ještě Havel v prosinci 89 řekl přece, že kapitalismus v Československu nepřichází v úvahu. Oni chtěli opravit socialismus. Že? Ale dobře, že to tak bylo, kdyby rovnou, já nevím, se udělala protikomunistická revoluce, tak jsem ještě Rusové věli, ještě tam byli u moci komunisti. Tady nestříháme. Já myslím, že to bylo dobře, jak to bylo, ale měla by se říkat pravda. Jo? A ne, že revoluci udělala Charta 77 a studenti, to je volovina. Že? To nevím, jestli Charta 77, to je zajímavý. Je to jenom úhel pohledu, nebo to jsou fakta? Tak jsou to fakta, no. No a o tom jsem se vlastně vůbec nechtěl bavit. Ale já si myslím, že to bylo, jak to mělo být. Kdyby nebyl Havel, který byl vlastně guru těch revizních komunistů, tak by to dopadlo třeba špatně. Tenkrát ještě nebyl Jelcin, tenkrát se mohlo stát cokoliv, mohlo tady vypadat jako v Rumunsku. To je pravda. Takže bylo to v pořádku, já to neodsuzuju. Já si myslím, že to byl přesně správný postup k tomu kapitalismu, k té demokracii.